Ahoj, dnes se podíváme na batoh Assault Compact druhé generace od firmy Condor Outdoor. Batoh Assault Compact druhé generace má objem 22 litrů, hmotnost je necelých 1,4 kg a vyroben je z nylonu blíže nespecifikované gramáže, ovšem na omak to bude minimálně 500 denier. Tak, podíváme se nejprve na záda batohu. Ramenní popruhy jsou poměrně anatomicky tvarované. Na spodní straně polstrované 3D síťovinou. Na vrchní straně najdeme elastické průvleky na zajištění hadice hydratačního systému a kovové D-kroužky. Dále je zde hrudní popruh, který je odpružený a výškově nastavitelný. V případě potřeby je možné popruhy rozepnout pomocí fastexových přezek a batoh rychle schodit ze zad. Oproti první generaci už jsou jednoduše přišité napevno k batohu a není zde 10 000 různých přezek, kterými musíte provléct popruhy. Bederní popruh je jednoduchý, nepolstrovaný, spínaný velkou fastexovou přeskou. Pakliže byste jej nepotřebovali, je možné vyplést konce z těchto brzdiček a dát někam stranou. Záda jsou polstrovaná po celé ploše 3D síťovinou, ovšem není zde žádné zpevnění v podobě třeba plastové desky. Přímo v zádech se nachází kapsička na hydratační vak. V horní části je uzavíraná pomocí suchého zipu, pakliže zde žádný vak není vložen. V zajištění vaku slouží tento pásek se suchým zipem a v tuhle chvíli je zde vložený 2-litrový vak od firmy Source. Dá se dovnitř naspat i 3-litrový, ale ten už vyčuhuje ven nad okraj přihrádky. V horní části je přenášecí madlo a tady po stranách poutka pro zajištění nebo přichycení třeba karabiny. Po stranách batohu nalezneme jednak vždy po dvojici kompresních popruhů, které lze použít i pro uchycení další výbavy, protože zde máme trochu přebytku na popruhu. A dále máme na bocích také modulární vazbu standardu PALS, či chcete-li MOLE. Jsou zde dva sloupce, 4 řady. Můžete sem plásnout nějaké sumky, a nebo třeba, jako jsem to udělal já, tak nůž, který má nějaký kloudný závěs, jako třeba rakouský Glock. V přední části máme také modulární vazbu standardu PALS, kombinovanou ještě se širším popruhem pro připevnění sumek z Alice klipy. Batoh má konstrukci pro assaulty typickou, to znamená, máme tady 3 vrstvy komor nebo přihrádek nalepených na sebe. Pakliže jsou všechny komory poloprázdné, dá se to všechno pomocí těch kompresáků stáhnout, aby vznikla placatá podoba batohu, ale můžete je takto i naplnit. Nejdále odzad se nachází 2 oddělené kapsičky. Na horní kapsičce je panel suchého zipu pro vaše velkronášivky a kapsička je uzavíraná stejně jako všechny ostatní kapsičky a komory dvoucestným zipem. Dovnitř jsem nacpal americkou buzolu a vařič na tuhý líh. Jinak zde žádný organizér není. Spodní kapsa má ještě navíc odsazenou přihrádku uzavíranou zipem, kam se vešlo turniketové škrtidlo. A dále zde máme uloženou velkou lékárničku. A v tomto jednoduchém organizéru, který je pouze dvouvrství, tak velký poznámkový blok. V jedné ze 3 přihrádek na psací potřeby propiska. A v širší přihrádce můj starý tlačítkový telefon. Další komora batohu má zip, který zasahuje pod
kompresní popruh, takže pak, když chcete zip zcela rozepnout, je potřeba horní popruhy taktéž rozepnout. Do této komory se vejde litrová americká čutora. Zbylo ještě dost místa na 8-hodinovou potravinovou dávku Imre. A máme zde další jednoduchý organizér, opět dvouvrství. Vzadu jedna široká přihrádka, vepředu dvě poloviční přihrádky se síťovinou. Tady vidíte, že když tato komora je prázdná, tak to všechno krásně sedne na hlavní komoru batohu. Hlavní komoru batohu je možné rozepnout prakticky až ke dnu, takže pokud tak chcete učinit, vyplatí se rozepnout i spodní pár kompresních popruhů. A následně je možné takto zcela batoh rozevřít. Uvnitř hlavní komory mám britský thermal smog a samozřejmě také jednu plechovou muniční bednu, zde malá. A v přihrádce na protější straně na volno čokoláda. Na straně blíže k zádům tak je ještě tato malá přihrádka uzavřená zipem, kam se vešel malý poznámkový blok. Poslední věc, kterou zmíním, tak jsou tyto průvleky na dně batohu, které můžete použít k provlečení ustrojovacích řemíků a fixaci třeba spacáku nebo karimatky na dně batohu. Tolik tedy batoh Assault Compact 2. generace od firmy Condor Outdoor. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.